A teď přepravovat ho teda může kdo? No tak buď ten Čech, nebo ten Američan, námi najatým dopravcem. No tak asi jeden z nás to bude, ne? Předpokládejme. Já vím, ale to je zase to samé, jako jsme se bavili u toho dodání do Unie. Jo? E, tohle bude fungovat za předpokladu, že fakturujete Američanům. Co když fakturujete Němcům? Faktura, faktura. Je to možné? No už jsme se bavili, možný je všechno. E, a to nemusí být Němci, prosím vás. To můžete taky fakturovat Korejcům třeba dodávat do Ameriky, jo? a tak dále. To, to, je tady celkem jedno. E, já mám klienty, kteří v České republice mají výrobní entitu. Všechno, co se tady vyrobí, tak se fakturuje holandské matce. Všechno. Ale odchází to odsud do celého světa. Jo, to zboží. Ty vývozy jdou odsud. Uh, rozumíte, tohle může být zboží, které půjde třeba z letiště z Pražského rovnou do té Ameriky letecky. To znamená, my máme vývoz čr, máme jezdečko české, jo, já ho mám, to jezdečko, to je, jako je v pořádku, jo. Uh, já jsem na něm jako vývozce uveden a tak dále. Uh, ale fakturuju Němcům. My se o tom bavili, vadí mi to, nevadí, jako chraň Bůh, jo, vývoz není, to osvobození není závislé na tom, komu fakturuju, to jsme se bavili, ale je závislé na tom, kdo to přepravuje, to zboží. A kdo to teda může přepravovat? Je to to samé. Ten dodavatel, anebo jeho zákazník. Pokud jeden z nás dvou zajišťuje tu dopravu, tak dobrý. Ale nesmí to být ten Američan, prosím vás. Jaká je pravděpodobnost, že to bude ten Američan? No to je jedno, tohle není o pravděpodobnostech. A upřímně řečeno, tohle fakt záleží na situaci. Já jsem tady ty případy v minulosti měl a ne jednou, jo. Kdy ta americká firma, které dodáváme, je gigant, který má sjednaný úplně jiný podmínky, než na kterými dosáhneme přepravní. Takže oni řeknou, vy nám to víc leté, nachystejte nám to všechno, ale my si pošleme svůj kamion a přepravu si zajistíme kompletně sami prostě. Jo, tak jako, proč ne, to se dá samozřejmě udělat my jim to předáme tady ve fabrice, hotovo. Máme ho svobozeno. No kdyby tam nebyl ten Němec, kdyby to bylo jenom všech Američan, tak jasně, tak jsme v tom dva, přepravuje si zákazník, nemám problém. Ale jakmile v tom figuruje ten Němec, to znamená fakturu Němci, tak opravdu tu přepravu buď mám zajistit já, anebo ji má zajistit ten můj zákazník. A pokud to bude v tuto chvíli ten Američan, čili někdo, kdo by to vůbec dělat neměl, tak já prosím vás, podle toho, jak je napsaná 66, nesplním podmínky pro osvobození protože přepravu nezajistil ani prodávající, ani zmocněná osoba, ani kupující, ani jim zmocněná osoba. A máme co? Máme českou dání. Samá radost. A tohle navíc jako není domyšlené, za mě teda. Já si rád myslím, že to DPH má nějakou vnitřní logiku, jo. Navzdory veškerým zkušenostem ale e, furt si to myslím, ale v tomhle případě to úplně domyšlené není, nebo já jako, jo, s tím mám problém jakýsi, protože vývoz zboží, to zboží jde do třetí země. Ergo ono by jako mělo být osvobozené, jo, principiálně. A e, kdo ho teda osvobodí? Já to zdáním, tady tu, tady tu fakturu, tak by ho měl teda osvobodit ten Němec. Asi ne. Jenomže ten Němec e, dělá vývoz boží z Česka a Česká republika, prosím vás, nechce po něm registraci, po tom Němci. Z titulu vývozu nenajdete ustanovení, že byste se museli registrovat z titulu vývozu. Jak jsme se bavili, kdyby dodával do jiného členského státu paragraf 6c, jo, tam už jsme byli několikrát, tak jo, ale z titulu vývozu ne, a jako si způsobem, já to chápu, proč, jo, tak jako, to je osvobozený vývoz, proč by se kvůli tomu měl registrovat, jo. Ale v momentě, kdy on se neregistruje tady, tak mě v tom lítá nějaká logika trošku, jo? protože já tady pak nevidím, kdo ten vývoz má teda vlastně osvobozený. Tak mám jako pocit, že nikdo. Nebo tak jako latentně ten Němec, jako že ho nemusí zdanit tu fakturu, jo? ale zároveň tím, že on tady nemá registraci, tak, tak vlastně se ten vývoz nikde neprojeví jako osvobozený. Já tomu rozumím, ale to jsme ve filozofii. Jo? Praktický důsledek toho, že si tu dopravu zajistí ten američán, bude, že ta česká firma tady má českou dáně. A to nechcete, bez ohledu na filozofii. Jo? Takže v případě, že děláte vývoz a jste tam dva, vy a váš zákazník, není problém. V případě, že je vás tam víc, fakturujete přes někoho, přes nějakou pobočku a tak dále, tak musíte zase prostě dávat pozor na to, kdo tu dopravu zajišťuje. Ta 66. je v tomto velmi jednoznačná. Jo? Takže Oni to chvála Bohu moc neřeší ani finanční úřady, že se obávám, že kdyby to řešit začali, tak bude ohromně veselo tady teda, jo, ale zatím to moc neřeší, oni jsou navázaní na ty celníky a většinou jsou rádi, když jim to sedí, že? A pak už to jako moc neskoumají, ale to může být otázka času všecko, jo, prostě nechci to mít nastavený blbě ty procesy, jo, jako nechci. Tady to riziko by mohlo být velmi, velmi značné v tomhle případě. Jo, takže podmínka dopravy zase teda hlídáme.